Začíná tím, že si dám vitamínky, mám tady B4 komplex, zinek, vitamin C, horčík. Nebo taky ne. Tohle je fakt dobrý, to chutná krásného. Potom vypiju celý bazén vody, protože pitný režim je důležitý. Nebo si vezmu Fantu. Nam. Potom si jdu běhat a vezmu si na to ty moje botičky z Prady, ze Zary, se sportistníma. Stály jenom 28 miliard, celý bambiliard korun. Jdeme běhat. Kašlu na to, jsou od Vietnamců nepohodlný. Potom se jdu oblít, dám si na sebe nějaký úplně drahý, luxusní oblečení. No nic, mé kraťasy. Potom k obědu si dám moje vypěstované zeleninu a ovoce ze zahrady. Jo, a ne, že nepodporujte mě v tomhle, nebo neříkejte, že jsem lhář. Že jsem si to nevypěstovala sama, já jsem kopala touhle malou lopatkou v dolech mýho sklenku, abych našla semínka. Takže tohle je vážně moje, jo. Hezky to chutná. Chutná to jak hamburger z mekáče. Jdeme to otestovat. Fuj, to je tak hnusný. Radši si otevřu teda lednici. Po obědu si dám marshmallowny. Když už milu o té zeleniny, tak vážně nevím pěstovat. Takže tady máme okurku z Kauflandu za 8,90. A avokádo i z Mexiko. Ke svačince si dám velký řecký jogurt a vyjím ho celý, protože je to mega zdravý, vidíte, nutriční skóre A. Jedna žička. Je to bez chuti hnusný. Dám si tady hezky radši Radegast. Potom jdu do práce, jsem ministr zdravotnictví, prezident celého České republiky i Německé republiky a jsem i starosta všech států v České republice. A nebo dělám spolupráce na bublifuky. Není v tom bublifuku náhodou Fanta, vždyť to vůbec nefouká. Se tady na to taky můžu vykašlat. Potom si zaliju kytičky, protože mě nikdy žádná kytička neumřela, neuhasla ohněm. Ani potem, ani nevím čím. Přece já to nemůžu vědět, když mám vždycky takhle krásné kytičky. K večeři si dám jablíčko. Jablko. Že budu otrávená jak nějaká sněhurka. Určitě. Jedině. Potom jdu na nákupy a dělám taky modeling, takže takhle chodím. Auto bylo.